Tak, děvčata. Bliká tam taková ano, červená ta. Ano, tak toto je tak strašně nebezpečné, čeho jste se báli. Je to slyšet. Že jsme sebevrazi. Ale my nejsme sebevrazi, my jsme dobrodruzí, to je rozdíl. Ano, a je to tady úplně úžasný, je to nádherný. Ty scenérie, jako, to je bomba. Sebevrah by senka nevlezl, on radši vyleze na most. Tady se ani rychle nedá jet a je to úplná nádhera. No. A furt do kopečka. A zastav, já jim ukážu teď. Vydrž tady kousek. Tady by se dalo předjet a teďky já ti to podám, nech to tady vylez a ukážeme jim ty panorámata, co tady vidíme. Nádhera. Jo, jede. Sledujte to. Úžasné. A to ještě nejsme na vrchu. To jsme tak v půli kopca teďky. No. To jsme si zatím ty serpentinky se prokousáváme, je to nádhera. Důle tady pod náma ten kostelík a toto je Podgora.